jsme si pro vás připravili básničky. Když slunky veselé, sníh poletuje, jestli si sem dávečky naděluje. Snad jde i k nám pod stromeček, čekáme už jen na sluneček. Je ten Ježíšek, co má bílý kožíšek. Šídadičky poroče, již slavíme Vánoce. Se děsím andílku, na vánoční nadílku. Chci být hodný moc a moc, vyděsím to do Vánoc. A pak zase malinko, začnu žlobit maminko. Vánoční stromeček v pokoji stojí, děti ho po roce svátečně strojí. Nahoru hvězdičku, doprostřed andílka, dolů jen maličko, tam bude nadílka. Já mám z Vánoc nejraději, když se kolem všichni smějí, když se kapři meskají a peskavky peskají. A aby vás u toho nezábly ruce a bylo vám teplo, tak po mý pravý ruce je pro vás připravený vánoční punč a pro dětí teplý mož. Teď dovolte, abych vám dala slovo našemu novému panu děkanovi, panu Adamu Rabbi. Nebo to věci, já nevím, jak se to sklidňuje čas. Jo, dobře. Tak díky moc, paní starostko Katko, děkuju. Nikdo z nás není dokonalý. Tak, jak to umíme, se snažili být světlem. Budeme rozsvícet vánoční stromek, aby každý z nás ve svých rodinách, v tomto prostředí, v Louche Třebové, každý z nás má na to, abychom byli světlem pro ty ostatní. Aby nám bylo tady dobře. To je opravdu důležité pro každého z nás. Kdyby kdokoliv z vás potřeboval, tak můžete se na mě obrátit. Jen na kafe můžete přijít do Třebové nebo mě pozvat. Budu velmi rád. A jinak já si myslím, že budeme se postupně poznávat. Takže ať Loucha Třebova bude nadále krásná, ještě krásnější. A ať my všichni budeme ještě krásnější. Ať nám bude tady opravdu dobře. To je to moje přání pro nás, pro vaše rodiny. A pozdravujte i ty, který jste nechali doma. Moc vám děkuji, paní starostko. A já to taky děkuji. Všem svá srdce všem, tím ať náš advent zní. Advent je příchod nebeských výhod, nejen slech na každý král. Honice nesluší tomu, kdo na duši nechce mít bouly a šrám. Nehoňme se po pralese, středni se k nákupní. Ten, kdo má rád, ten má co dát, lásku nekoupíš v nich. Advent je příchod nebeských výhod, nejen slev na každý král. Jdeme si na ně a pak z vršku dolů pojuchá.